Stopky. Já už natáčím, sakra. Dámy a pánové, já se omlouvám. Tak, dobrý. Jsem zapomněl stopky dát. Teď pokusíme se překonat tuhle hordu, co mi tluče na dveře. Zkusíme to šurikenama. Ale teď se bojím. Sakra. Co je? Jo, on je tam strom, já nemůžu otevřít. Teď nevím, jestli jsem vás pozdravil, nebo ne. Já to obejdu. Ne, sakra. Co jsem to chtěl? Ty šurikeny. Ajá! Ne! Tak to jsme si dali. To si nedáme. Jo. Sakra. Jo. Máme na to. Je to docela hlasitý, ale nevadí to. Tady se bereme spadlý hvězdy, ze kterých, když jich máte 10, tak si můžete udát manu. Ale bohužel kouzla získáte později. Ne. Časem to taky ne. Ale jo, později to vyhovuje, to je takový dobrý slovo. Sakra, neřiví mi tady a nebuš mi na dveře. Argot. No. Co jsem to... Jo, u té many maximálně můžete mít 200 many. Ne, oni mě zabijou. Tak jsme to vyřešili. Sice se mi zavřel u sebe doma, ale aspoň jsme to vyřešili. Můžete mít maximálně 200 many, ty kouzla najdete časem. Jsou dobrý kouzla a jsou špatný kouzla. Ne jako, že by to bylo takhle normálně rozdělený. Ale některé kouzla jsou fakt ničemu, jako, že můžete pohybovat hlínou. To je tak ničemu. Bych řekl pravdu. Někomu se to může líbit, mně se to nelíbí, ani náhodou. A jinak budeme pokračovat ve stavbě našeho baráčku. Já nevím, já už asi vyženu s mydlým krumpáčem. To se mi nedaří, nedaří se mi to. Jo, jsme doma. Tak, zřejmě nepřemůžu. Což jsem nečekal. Myslel jsem, že jsem větší skill, ale kdo by to čekal s tímhle mečem. Tady si udáme si pec, který máme na to. Co bych vám řekl ještě o téhle hře? Já vám nevím, ty vado. Co bych vám řekl? Ježíš, kdo mi píše na Skype? Každopádně teď to, kde je to má smůlu. Teď natáčím. Příště si Skype vypnu. By asi to nerušilo a mě taky. Pochází nám dřevo, ale nám to nevadí. Tady máme stromů. Tak. Děláme si pozadí. Zeď. Šišmariju zase, toto je. No řekněme zeď. Pozadí. Zeď. Tohle je pozadí. Řekněme zeď. Že to budeme to říkat zeď. Tak. Naštěstí ty rastůry jsou asi tak blbý, že nedokážou obejít tohle a vlítnout sem tímhle. Asi to nejde. Jejich smůla. Takže to doděláme tady. Doufám, že mě slyšíte, protože oni docela dost řvou, jako jo. Nevím, jak vy to slyšíte, ale mě to docela dost řve do uší. A to mám zvuk asi, já nevím, na 8%. Ne, to kecám. Nějakých 23 tam mám asi. A já řve to docela dost. Tam nedošáhnu. To je trapný. Tak si dáme toto. Slouží to něco jako stupátko, nebo jak bych to řekl, to opravdu nevím. Ale prostě takhle na to si můžete skočit. To je takový nosník. Možná by se dalo říct lešení, ale to je možná přehnaný, ale je to taky docela blbo. Já tam nedošáhnu. Ne! Co se dá dělat? Rozkopeme to tu. Tak někde tady.
tam. Tak. Když si jsou fakt otravný. Ještě žádný Blood Moon. Nebo Blood Moon, já nevím, jak se to vyslovuje. Mé angličtina není nejlepší. Mé známky o tom svědčí. Zrovna dneska jsem dostal 2 a 3. Takže nic moc. A ještě není konec. Ježíš, proč furt kopávám něco, co nechci. Ještě není konec roku, takže zatím je to blážo. Ale za chvíli bude konec roku. Nevím, kolik zbývá, neumím měsíce. To asi takových 6 měsíců. Ne, to bylo v lednu, tak řekněme 5. To jsem přehnal. No, a mám po dřevě. Ne, nemám. Je to takových 5 měsíců. 5 až 4, oni teďko budou jarní prázdniny. Řekněme 4 měsíce. A komu se to nelíbí, ať mi klobouku políbí. Jak, o čem bych hovořil, než o této hře jsou... Ne. Je dnešní mládež. Ano, je to tak. Debata to bude velice zajímavá. Řekl bych u mě schopného až takových 6 dílů. Zrovna včera jsem přemýšlel, o čem bych tak mluvil. V posteli zrovna. A nějak jsem se tak rozjel. Až byla půlnoc. A z půlnoci byly 2 hodiny ráno. Což jsem si řekl, že jsem nějaký magor. Zvlášť prostě jsem si povídal sám se sebou. Někomu se to zdá divný, ale já si povídám rád sám se sebou. Baví mě to. Zakázat mi to nemůžete. A když máte smůlu, s ním naděláte. A když vám může být úplně jedno, co dělám ve svém volném čase. Tak, pokud nejste moje máma, a moje máma se nedívá na moje videa, možná o tom ani neví, takže jsem vděčný. Jak si udělal šípy, nemáme luk, takže ne, ale ono se to hodí, takže už si je uděláme. Moc si jich neuděláme. A dobrý, už odcházej. Já jsem moc nepobral těch hvězd, no 2. Stejně mi to je zatím k ničemu. Co bychom se mohli ještě udělat? Prakticky teď už nemůžu pomalu nic. Ne, že by tohle všechno bylo, co si můžete vyrobit. Ale nemám cirkulárku. Pardon. Cirkulárku nebo řekněme pilu. Nevím, přeložte si to sami. Jmenuje se to Sawmill. Saw jako ten film Saw. Hororový film. Někdo by to tak nazval. Ježiš, blbý dveře. Musím odkopat ten strom, nebo nebudu moc otvírat ani zavírat. Pryč s tebou. Ještě bych si rád udělal sklep. Asi nemám truhlu, takže mi to může být zatím... Může být jedno? Jo, každopádně chtěl jsem mluvit o té mládeži. Dnešní mládež podle mě je úplně blbá. Ano, řekl jsem to, blbá. Protože opravdu, když vidím nějakého 160 cm fakana, doufám, že to můžu říct, že to není až tak sprostý, ale fakana prostě, já mám nějakých 185, řekl bych, no nějak tak. A jdu si tak po ulici, po chodbě ve škole, jako a jdu, hele, železo. Jdu si prostě v klídku, ne, najednou se proti mě řítí ten 160 cm fakan, jak už jsem vám říkal. Tak jdu, že jo, říkám si, ten mi uhne, a on mi neuhne, tak do něj vrazím, spadne na zem, ještě mi začne nadávat, že jsem zasranej čurán.
Tak nevím, jestli jste to slyšeli, já jsem to nechtěl říct nahlas, ale byl to zasraný čorák. Vím, že jsem říkal, že nebudu mluvit prostě, ale tak je to zájmu naší debaty, takže jsem se obětoval právě. A prostě normálně začne na mě řvát, že mu mám uhnout, jako. Já jako řekl bych, že když jsem starší, o dost větší, že kdybych mu dal 1 ránu, tak sbírá zuby jako drobný na pivo. Tak on si normálně na mě ještě otevře hubu. No, teď to nepřeskočím. Ještě, že jsem debil a tak. Prostě já to nechápu, já když jsem byl malej, tak jediný, koho jsem takhle prudil, nebo, no já jsem až tak neprudil, no prudil jsem, no. Můj brácha mi toho svědkem, ale jako když jsem potkal někoho jiného ve škole, prostě koho jsem neznal, deváťáka ku příkladu, nebo já nevím, prostě nějakýho většího, než jsem já, tak prostě jsem měl před ním respekt, uhnul jsem mu, tyjo, udělal jsem takový oblouk, se abych náhodou nezavadil ty jeho oblečení. Kdybych si ho i dotknul, tak se mu omluvím prostě, jo, vzal bych mu tričko, nechal bych to doma vyprát, že jo, tu nítku, bych to vypral bych to na 3krát, že jo, ještě bych byl rád, že by mi nedal do držky. A on prostě takhle si na mě dokáže otevřít hubu, jako, to jako docela, vázy, nebo dozy, ne, já nevím, jak bych to nedal. Jako takhle si otevřít hubu, to je celkem odvaha. Já nebejt v 8. třídě, tak normálně mu vlepím takovou, že by ho poznal neandertálec, leda tak, jo. Že fakt bych ho zmydlil, protože takhle si dovolovat, to snad není pravda, jo. Jako, já neříkám, že já jsem nějaký svatoušek, jo. Ale prostě tohle, co si zaskočilo. Tohle, co si dovolovat, to je úplně v čudu prostě. To není normálně, to není jejich chyba jako. To je chyba těch rodičů, že prostě jim všechno dovolej prostě. Přinesou 5, bla bla bla, jo. Prostě rodiče to tak nějak řešej možná ještě. Jo. A to je asi tak všechno prostě. Koupěj mu všechno, že jo. Jen si říká v pohodě, neomezují mě, nemusím nic dělat, že jo, tak nic nedělá, takhle proudí, že jo. A roste, jak se říká, jako dříví v lese, jo. Myslím, že se to říká tohle zrovna, teď se nejsem jistý. Ale prostě, pak jak oni mají vychovávat ty děti, to mi řekněte, jo. To půjde jenom z kopce, jo. To fakt, to snad není pravda, tohle, jo. Třeba bych měl kopat. Nemám moc životů. A už jo. Tamhle se blíží fialový slime. Nevím, tak docela dlouho jsem pohovořil této mládeží, že si dáme pěkný voraz. Řekl bych, že vás to nebavilo dokonce. Jo. Mě to taky nějak nebavilo, jak bych řekl, ne, jak bych něco, tyvano, já už neumím mluvit, tyvano, no, a to je jedno, prostě, něco jsem chtěl říct, nevím, no, takže každopádně k tomu, co teď dělám, šmarja, ty jsi víňáku malej, no, tak tě nechám, nech mě, dobrý, železo, vydám se prozkoumat svět, najít nějakou guznu podobný týto. Doufám, že to povede někam do hlubin, to nebude zase nějak se to tvářit, že je to úplně obrovská jeskyně a bude tam prd. Vezmeme torčku do ručky. Rozkopem a jdeme dál. Máme železo, tak ho počoříme. Za chvíli nevím, jak je to možný, budu zase muset končit. Přijde mi to krátký ty
14,57, jej. No takže už se sám budu muset loučit. Slogance nevymyslel zatím žádnej novej. Jelikož to je takových, jelikož má 15:09, takových 16 minut, co jsem natočil ten první díl. A já už se fakt sám musím loučit, takže pánovi, vy si pamatujte, že koule nelžou. A dámy, vy si pamatujte, že koule se lížou. Zdráva s Maria.